Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa a dneska to je moje první video na nový kanál, takže budu moc rád, že zanecháte na tom videu odběr a like, případně i komentář. Že my se na to jdeme vrhnout. Tady se dám, tady jdeme hrát už. Takže doufám, že mi držíte palce, zároveň doufám, že vyhraju. No a jdeme se vrhnout na hru. Tak. Tato mapa jako není špatná, ale jako zrovna nejlepší úplně. No, tak držte mi hlavně palce, protože tohle se vyhraju. Nebo jako dám nejvíc killů, když se vyhrám. Tak jako bude to docela výzva, když vyhrám. Co nevyhrám? Tady? Tady jsme modrý, jo? Tady mám nic, nejsem v tom dobrý, jo. Stáhl jsem si to třeba, nevím, včera, povčírem. Repair break, to tak nebude. Tak, budu moc rád, když mě budete podporovat a když na tomhle video budou zhlédnutí, pak udělám další video o tomhle. Takže je to vzácný video, jako doufám, že se mi povede. Tady hraju, nevadí. Pane se. Že to nemá zaměřovač, nebo jako málo. Nemá to si já myslím. Dobra, kdy sobot. Opa. Trefa. Škoda. Ale dal jsem aspoň 2 killy zatím. Jsem dal podle mě? Jo, asi 2 killy jsem zatím dal. Tak jdeme takhle na ně. Tam jede. Tak se spamilo další. No tady, a nevadí. No. Myslím, že se vám to líbit. No. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Protože jako protože tam budou už nějaký úpravy a takhle nějaké věci. Takže no, už asi 2 minuty ještě. A nevadí, stane se zase a tak. Tak. A nevadí, tohle trochu do konce. Tak, za chvíli budeme podle mě končit. A nevadí. Ještě jednou umřu a podle mě bude 15.